Po všech těch drahých audiofilských sluchátkách jsme si řekli, že možná by nastal čas jako podívat se na druhou stranu mince, na něco takového trošku nenáročného, dalo by se říct až hodně budgetového. A shodou okolností v tu chvíli se nám ozvali z Kreativu, jestli se nechceme vyzkoušet jejich trojici nových sluchátek plus taky tady ten venkovní reproduktor. A my jsme si řekli, jo, proč ne? Jdeme do toho. Myslím si, že to nebude na nějaký dlouhý okecávání, pojďme rovnou do toho. V první řadě tady máme dvojici tady těch špuntítů, v první řadě Sensemore Air, sluchátka, který stojí nějakých 1400 Kč, a potom Outlier Pro, což jsou špuntíty, který stojí nějakých 1500 Kč. Takže doopravdy, jak můžete vidět, ta nižší cenová hladinka a ty špuntíty jako v první řadě oboje nevypadají vůbec špatně, ale je vidět, že každý jsou trošku jiný. V první řadě Sensemore Air mají normální pouzdro, plastový, ledky, C-čku nabíjení, a když je vytáhnete, tak vypadají celkem normálně. Máte dotykové plošty na ovládání, máte tam mikrofony, máte vyměnitelný samozřejmě kloboučky podle velikosti, to není nic novýho, a když se dáte nabíjet, tak vám začnou blikat, takže se nabíje, normální. Na druhou stranu Outlier Pro jsou, jak to říct, jsou hodně divný, protože vy je neodklopíte, ale vy je jak krabičku od cirek takhle vysunete. Což nápad je jako skvělej, ale co slyšíte? To provedení už tak moc ne, hrozně se to tinklá, hrozně mám z toho pocit, že to každou chvíli urvu, nebo že to vypadne, a když s tím jako zahejbete, což samozřejmě normálně neděláte, ale když s tím zahejbete, je to takový pofidérní balení. Nicméně jako nápad se mi to hrozně líbí, je to na takových kolejničkách, vyjíždí to dobře, máte tady C-čko, opět LED diody. Hezká docela i barva toho pouzdra. Puntíky, když je vytáhnete, tak už vidíte, že jsou o poznání o trošku větší. Samozřejmě dotykové plošty, mikrofony, vyměnitelné kloboučky. V uších sednou jak jeden, tady druhý typ. Velice jakože dobře. Musím říct, že tady Outlier Pro jsou v uších pohodlný. Ty Sensemore Air jsou o trošku horší, nebo aspoň na mý ucho. Trošku mi padávaly, přece jenom tady ty jsou takový víc vytvarovaný podle toho ucha, takže tam líp sednou mi přijde, ale to je fakt asi víceméně individuální. Někdo třeba by volil tady ty míň jako profilový, někomu by se právě líbily tady ty trošku větší. Po zvukové stránce jsou na tom sluchátka, asi byste čekali, že, teď mi to tady padá, asi byste čekali, že za 1500 Kč budgetový řešení, že nebudou hrát dobře. O to je větší překvapení, že oni hrajou sakra dobře. Ten zvuk je vyrovnaný, není prostě přebasovaný, není přepálený, není zkreslený. Musím říct, že jsou na tom asi podobně, jako když si Alza dělala vlastní sluchátka. Vypadá to si jako, když budu to řeknu natvrdo, jako Čína levnější, ale vevnitř jsou dobrý čipy, který jako vytvářejí super muziku. Úplně si umím představit, že jeden i ten druhý model denně používám, když jdu do práce nebo se psem nebo prostě na jakýkoliv poslouchání. Ten zvuk se mi doopravdy velice líbil. Musím říct, že tady Outlier Pro jsou trošku nabasovanější, ale jenom o trošku, když si dáte jedny a druhý sluchátka do ucha, tak cítíte, že tady ty mají takový ten větší jakože kop, že víc prostě jako dávají, víc basujou. Ale v zásadě na tenhle ten druh sluchátek jako nádherný zvuk. Mimo to tady potom ještě u sluchátek taky překvapivě máme ANCčko, což je věc, kterou bych tady té cenovce jako absolutně nečekal. V obou případech funguje dobře, funguje jakože OK, není to tak, že by vám to vyplo všechny okolní zvuky a vy jste dostali takový ten vakuvej podtlak, který třeba Matouš nesnáší, mně přijde jakože fajn, tak to ne, ale podstatně to stěší to okolí. Ale zajímavější je potom Everness režim, který u těch sluchátek máte, protože tady se Sensemore Air přísahám, slyšel jsem chodit mouchu po stěně. Zapnete tam Everness režim, abyste slyšeli své okolí. Pokud chcete někdo být tajný agent a někoho odposlouchávat, nebo chcete mít doopravdy velkou jakoby pozornost ve svém okolí, třeba v práci, tohle je jako pro vás jasná volba, to je jako výborný. Výdrž na baterku potom u těch sluchátek je u Sensemore Air nějakých 10 až 25 hodin, u toho Outlier Pro, kouknu jsem zapomněl, tam je to 15 až 40 hodin. Já si myslím, že výdrž solidní, nabitý jsou v obou případech taky rychle, a co je fajn, tak podporou bezdrátový nabíjení. Takže nejenom skvělý zvuk, dobrý ANC, jako nebo že tady vůbec existuje, ale i bezdrátový nabíjení, což je super, za to rozhodně dávám palec nahoru. A palec nahoru taky dávám i za aplikaci. Aplikace Kreativ vám dovolí upravit equalizer, trošku si pohrát s nastavením těch
toho ANC, můžete si to trošku do míry určitý nastavit, můžete si samozřejmě taky předělat to dotykové ovládání, ale to je pak víceméně všechno. Ale jsem rád, že to tady je, protože třeba to dotykové ovládání si vždycky rád předělám podle sebe, equalizer možná trošku upravím, takže rozhodně velký plus, palec nahoru. Za co pak úplně tak jako palec nahoru nedávám, tak to je fakt, že sluchátka podporou Super XFI technologii, která vám má zajistit lepší a filmový zvuk. Čemuž ale potřebujete teda aplikaci se jménem SXFI, musíte mít stažený věci ve svém telefonu, aby vám to fungovalo a aby ten zvuk byl trošku jiný a filmovější. Na hudbu si myslím, že se to úplně nehodí, na filmy jsem zkoušel jako jo, ale přijde mi to u takovejhlech sluchátečstě budgetových naprosto zbytečný. A už jenom ten fakt, že musíte mít ty věci fyzicky stažený do toho telefonu, že to nefunguje na streamované služby, než Netflix, HBO, Disney, YouTube, že jo, YouTube Music nebo Spotify, tak to mi přijde jako naprostá karvina. Ale kolem a kolem tyhle ty první sluchátka, co jsme měli, magnifik. A jako třetí, poslední sluchátka tady máme tenhle ten model Outlier Free Pro, který, jak tušíte správně, když se je nasadím, tak hrajou přes, ne do ucha, ale hrajou přes lícní kost pomocí vlastně vibrací. A já úplně tady z těch věcí jako nejsem nadšenej, chápu, že existují, chápu, že jsou fajn, třeba když jste ve sprše nebo plavete v bazéně, tak prostě jako můžete s ním plavat, protože mají IP ochranu, normální, můžete s ním do vody. Tak to funguje, ale neumím si představit, že s tím jako chodím normálně po městě, protože jak vidíte, nemáte nic v uších. Je to otevřený design, teda tím jako pádem, a vy slyšíte všechno. Je to dobrý do práce, že posloucháte hudbu, do okolí, překvapivě do okolí, jako když... Wow, to je mrči dolů. Předvapivě do okolí ta hudba moc nevyzařuje, když ji teda neblástujete na maximum, když máte nějaký normální level, tak to docela ujde a můžete u toho obstojně poslouchat hudbu a přitom i pracovat. Já třeba teď jako tam mám zaplay metal a jo, absolutně nemáte šanci slyšet, což je jako kouzelný. A když to máte nasazený, tak vlastně je to takový jako i nízkoprofilový, je to fajn. Chápu, že to je třeba dobrý pro lidi, kteří mají problém s ušima, nemůžou mít sluchátka přes uši, přes hlavu, nemůžou si nic strkat do uší, tak určitě je to fajn řešení, ale pro normálního člověka já si neumím představit, že to používám jako v běžném životě. Kor, když vezmu v potaz to, že tady ty sluchátka stojí, to je 3200 Kč a samozřejmě díky tomu, že ten zvuk jde přes ty vibrace a že to je, že ten nemáte v uchu, tak ten zvuk není dobrý úplně. Jo, sice se píše na webu, že jako křišťálově čistý a perfektní zvuk, ale není a nikdy tady jako v tomhle případě bejt nemůže. Je to OK na poslech, když bych šel ven, jako kdybych je dostal, dokázal bych s tím vyžít právě v té práci nebo někde, kde potřebuji slyšet tyto okolí, břídle na nějaký přednášce nebo nevím. Ale že byste si to jako vzali z audiofilského hlediska a poslouchali skrz to hudbu, to doopravdy ne. Ještě k tomu teda dodám, že nemáte tu logický ANC, protože jak by asi fungovalo, že jo? A taky k tomu nemáte žádnou aplikaci, protože taky jako postrádá smysl upravovat jakýkoliv equalizer. Nicméně sluchátka jsou pogumovaný, sedějí dobře, to nevadilo mi to za těma ušima, můžete si je vzít i do vody. A taky cením, že vlastně mají 8 GB uložního prostoru, takže si do nich můžete nahrát vlastní hudbu. A tady pomocí ovládání, který máte tady na tom vlastně baterkovém modulu ze spodu, tak můžete přepínat, pouštět, přepínat dopředu dozadu a play nebo stop. Což je fajn, což je rozhodně sympatický. Sympatická je taky váha 30 nějakých gramů, takže když říkám, jsou pohodlný, prakticky o nich nevíte. Jediné, co by teda jako v tom balení mohlo být, tak je nějaký pouzdro, protože nechcete házet, když se sundáte, nechcete házet prostě do batohu jenom tak. Já mám neustále pocit, že i když je to pevný ten most, tak mám pocit, že to zlomím, bylo by fajn nějaký jako pouzdříčku, kam bych jadle složil. Byly by tam, byl by to takový trošku větší půl. No a na závěr tady máme takový ten klasický venkovní prostě reproduktor, který se jmenuje Movo Go. Musím říct, že sympatický design. Máte tady vesměs jako tělo z plastu a docela dost tvrdý gumy. Máte tady látkový oplet, máte tu ouštradlo, abyste to, nebo prostě poutko, aby se to mohli pověsit na batoh, na větev, de facto kamkoliv. Máte tady IPX7 ochranu, takže můžete se vzít někam k bazénu, na zahradní párty, může ani napršet, nic se nestane. Můžete ho, když budete chtít hrát, tak položit ho na plocho nebo na stojato. Mám pocit, že na stojato podle mě hrálo trošku líp, byl takový jako trošku lepší basy, nebylo to tak zahuňaný, ale de facto je to na vás. V podstatě je docela jednoduchá věc.
Máte tady 2x10W reproduktor, který, když to rozezní, tak ta membrána tam fakt jede hezky. Máte tady dotykový taky ovládání, máte pouštění, zapínání skladeb, ovládání, že jo, zesílení hudby. Máte tady tlačítko pro připojení přes Bluetooth, C-čko pro nabíjení a power button. To je to všechno, víc nepotřebujete. Je to v skutku velice jednoduchá věc, která zároveň i hraje dobře. Já musím říct, že Creative budu mít v hledáčku, rád se kouknu na nějaký jejich drahý věci. Takže jako v Creativeu, pokud tam někde jako budete koukat pak tady na to video, tak rozhodně by se mi líbilo, kdybyste nám poslali nějaký jako fakt audiofilský sluchátka, něco drahýho, ať to můžu porovnat, protože to, co jsem viděl tady v té nižší budgetové třídě, je super. A teď zpátky k tomuhle reproduktoru, já musím říct, že má kick. Hezky kope, hezky hraje, je hlasitej. Samozřejmě stojí nějakých, když se opět podívám, 1700 Kč, takže nemůžete očekávat, že to bude něco extra audiofilského, ale hraje velice dobře a my jsme ho třeba poslouchali celou dobu, když jsme jeli na IFU a s IFI v autě, protože v Německu jako nemusím poslouchat Radio Fritz, kde zpívá něco jako Britney Spears, ale v němčině. To se na mě nezlobte. Takže ten repráček rozhodně obstál, pouštěli jsme se ho i na bytě a za 17 Kč jako velice dobrý. A schválně posuňte sami ten zvuk. Teď jsme zhruba na polovině hlasitosti. A teď jedem naplno. Jako je to trošku zkreslený, doufám, že mě slyšíte. Je vidět, že ten reprák už na tu nejvyšší hlasitost trošku nestíhá, ale za mě jako stále velice dobře poslouchatelný. Že trošku posuneme a osolíme to. Takže jo, i když je to levný reproduktor, tak hraje poměrně dobře. Já říkám, mně by to naprosto stačilo ke mně domů ideální, do kuchyně, do bytu, když uklízím. Je to za mě spokojenost. Co se týče jeho výdrže, tak výdrž by měla být nějakých 18 hodin. A já si myslím, že to naprosto stačí, jako nabijete opak C-čkem za 2-3 hodiny plně nabitej. Takže myslím, že ideální společník na cesty. Celkově kreativ. Jak jsem říkal, hrozně překvapil, já jsem byl spokojený, ty sluchátka na tu líšní kost jsou bizár, ale jako chápu to, pro někdo je to potřeba a pokud hledáte něco jako budgetového, ať už sluchátka nebo reproduktor, tak prosím, tady máte alternativu, mrkněte na to, myslím si, že se jako z tohohle doporučení zlobit nebudete. To jo, by pro dnešek bylo všechno, já vám děkuju za sledování, dejte like, klikněte na zvoneček, dejte taky odběr, ať máme konečně těch 100 000. Nechte mi komentář, jestli něco z toho máte doma, co si o tom třeba myslíte, co si myslíte o těch líčních sluchátkách, jestli jste to někdy zkoušeli, poslouchali. A my se spolu uvidíme někdy příště. Díky moc a čus.